Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 72, 74, 3, 29, 52, 39, 23, 30, 42, 76, 73, 31, 11, 53, 22, 64, 63, 1, 46 a číslo 50. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 5, 1, 9, 1 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.